To byla druhá otázka, jo? Jako těžkosti, lehkosti a z organizačního hlediska, z technického hlediska. Tak těžký to bylo velmi, protože předešlý auta, jak je z 2000, tak Super 16 jsem měl po Romanu Kristovi a po Kovi Petákovi v top kondici a především vychytaný všechny dětské emoci a všechny specifika českého mistrovství a specifických asfaltů tam prostě byly zohledněny a nemusel se tím zabývat a řešili jsme si tam jenom niance, tak aby nám to vyhovovalo jako posádce a tady jsme najednou stáli před projektem, který by nikdo neznal, nikdo s tím neměl vůbec žádné zkušenosti a začínali jsme úplně od nuly. Obecně ani mistrovství světa tohle auto nejezdilo po takových asfaltech, jako se jede tady v Čechách. Takže jsme viděli, že nás čeká spoustu práce s podvozkem a vůbec adaptací toho auta na české podmínky. A v neposlední řadě taky ze spolehlivostí, protože to auto je velice složitý a to první, který jsme kupovali v Itálii, tak bylo v plném uspokojivém stavu a bylo na něm hromada práce. Takže jsme to museli rozebrat do hodního skeletu, který se tam pasoval a každý díl, který se z toho auta vydal, tak vlastně prošel hloubkou revizí a následně repasí. Co nás naopak velmi milé překvapilo, byla spolupráce s M-Sportem, která je prostě excelentní a přestože to auto už nějaký věk má, tak není sebe menší problém ani koupit jakýkoliv díly. Komunikují s vámi, váží si vás, stejně tak jako zákazníků na moderní auta. Nemají problém vám poskytnout jakoukoliv součinnost, ať už materiální nebo informační a díky tomu jsme se postupně prokousávali výš a výš. S výkonností toho auta, spolehlivostí, tak s naší výkonností. A dneska musím říct, že to auto je poslední dva roky absolutně spolehlivý a soustředíme se jenom na sebe a na to, jak dál s ním pracovat, protože těch možností tam je neuvěřitelně moc a všechno se dá měnit a všechno se dá opravovat. A to je taková jako obrovská výzva a to, co mě na tom vlastně jako baví. Takže ano, se to trvalo díl. Někteří zkušenější mládenci by startovní poli to určitě zvládli za zlomek času, ale nás to baví takhle, jak to je a je to výzva a věřím, že dneska jsme se s tím dostali daleko a že nám to se děl. Tak finále jsme si prostě sežrali jenom to, co jsme si uvařili, to je jednoduchý. Na Hlence byl trochu problém s časama na přijezdy, byl tam dost našponovaný a tohle auta třeba před tankovací zónou musíte strávit třeba 2 minutky, 3 minutky, než se spadne turbo na určitou teplotu, než do té zóny můžete vyjet. A každá taková minuta, dvě navíc, prostě jsou znát, nebo byly znát na Bohemce. A nám se přihodilo to, že jsme na posledku 3,5 km měli 3 minuty času do startu druhé rychlosti, tak jsme prostě chvátali. A projeli jsme obcí malá skála, před mnou bylo asi 5 aut v kuse, a přestože na výjezdu z obce byl přehledný úsek, naproti nic nejelo, riziko tam nebylo žádný, tak tam je prostě plná čára. Já jsem se rozhodl těch 5 aut předjet, no a zhruba ve prostředku byli policajti neoznačené voze, které se nás vychutali. Problém byl ten, že oni neměli bloky a byli teda vydráždění jako kobry, takže přesto jsme se snažili k ním přistupovat jako velice pokorně a vydráždili jsme žádnýma emocema, tak s nima nebyla řeč. Nehodlali jsme tam bavit, ani zprava, ani to řešit po závodě. A ve finále byli nuceni zavolat ještě druhou policejní hlídku kvůli blokům. Celou dobu mě ještě strašili, že přijdu na místě o řidičák, protože toho dne začala platit. Byla vyhláška o tom, že když předjíždíte na zákazu předjíždění, tak přijde na jeho řidičský průkaz. V tu chvíli samozřejmě ještě závody stranou, protože bez řidičáku není tým, není závodění ani na žádné jiné závody. Tak prostě Bohemka jsem přestal řešit a než přijeli druhý policajti, se to prostě vyřešilo. Ty první se mezi tím měli podívat, jestli byla tam byla zákazová značka nebo jenom plná čára. Tak prostě uplynulo 30 minut a to je čas, do kterého se musíte dostavit do časové kontroly. Když to nestihne, tak pro vás závod končí, odezdali jsme kartu, jeli jsme domů, pocity hořkosti. Ve finále i trochu šťastný, že aspoň zůstal řidičák. Já se toho bojím stejně jako Vojta. Pro mě automobil postrádá jakýkoliv emoce a to mě důležitá věc v životě. Takže představa, že to nemrčí, nesmrtí, není tam
když jsou tam slyšet ty krásné zvuky z transmisí a zřazení a podobných věcí, tak, tak to prostě je mížem a já bych s takovou věcí tam určitě nechtěl. Určitě Pačero, naší domácí soutěž oblíbenou a Prahu. A budeme se snažit na Prahu se zase dostat to krásné auto, jako, jako bylo loni, ale zatím nad tím myslím velký otazník, prostě je to v plánu. On by nám měl představit model 2019, co to ještě jako na tom městě, to by se měl. Trochu jsme žartovali s Malcolmem, že když to budeme opakovat letos, takže to určitě musí být poslední tování do 2018, protože nám to klientský nevozuje. Tak je to strašně předčasný, uvidíme, co z toho bude. Prostě máme o to zájem, už toho to jednali, jsme o tom jednali, uvidíme, jestli se to povede zafinancovat, a jak to dopadne, to je tam hvězda. Prostě v tuhle chvíli je to myšlenka a se.